Jo, tak jsme tady, vážení přátelé. Santiago de Chile, hlavní město Chile. Před chvíli jsem sem přiletěl po nějakých 30 hodinách v letadle a ještě jedna cesta letadlem mě čeká. A už nemůžu říct, že bych to cestování letadlem teda užíval. Nicméně, když už jsem sem přijel, abych mu ukázal, jak se má dělat správně outdoor, protože ten umíme jenom my v Brně a v Z Agency, tak člověk proto musí něco vytrpět. Teď tady sedíte jako homeless a nabíjíte si mobil, tak o vás už nikdo neví zájem vůbec žádnej, takže pokud chcete být v Santiagu de Chile hodně anonymní, tak si sedněte k nejbližší nabíječce a nabíjejte si a máte klid pozorovat všechny ty místní krásný natives, kteří tady chodí a hovoří, a taky tady ty panáky, který vás všechny nahánějí a chtějí vás dostat do nějakého super hotelu. No, tak koupil jsem si tady nějaký průvodce, možná jsem si ho mohl nějak podrobněji přečíst, nicméně Chile je jedna z nejbezpečnějších zemí Jižní Ameriky. Tak možná na pár drobností schválně se tady podíváme. Hele, zdraví. Hele, hantavirus, vzácně se vyskytující virus s vysokou mírou úmrtnosti, přinášený některými druhy krys. Od roku 1995 bylo zaznamenáno 273 případů a z toho 110 skončilo úmrtím. No super. Už se tady na všechno těšíme. No, tak si zadáme nějaký úkoly, ne? Tak když už jsme v tom Chile, tak zaprvé tohle chci vidět, teda prostě jasný, takže nějaký národní parky, určitě Torres del Paine. Pak bych si mohl na chvíli skočit do Argentiny, abych se podíval tam na Los Glaciares, nebo Los Cocos, nebo jak se to jmenuje. Určitě by nebylo špatný vylízt na nějaký vulkán, nejlépe ještě funkční vulkán. No a ideálně vyfotit se s tučňákem na klíně, no tak uvidíme. Doufám, že Kuguárovi neboli půmě patagonské se vyhnu. No a když tak jsem si koupil nový nůž, takže bát se nemusím. Monumentálním korálem, tak to jsem zvědavý, co z toho bude. Vypadá to trošku, jak vypadá tady, ty chtěli zavřít a všechno.